Musíte nájsť nejaký, sorry za angličtinu, nejaký quick win, to znamená, musíte nájsť nejakú oblasť, kde relatívne rýchlo s malým množstvom energie dokážete urobiť dobrý výsledok a ten musíte predať. A ak vlastne to management pochopí, tak vám dá mandát potom túto aktivitu rozširovať do ďalších oblastí, až v jednom momente môžete mať nákup na také úrovni a pozícii, jak ste chceli. Před 7 lety Kofola neměla skoro žádný nákup. Byl jeden člověk na nákupu a uvědomili jsme si, že pokud nebudeme nakupovat podle nejlepších světových best practices, tak asi nebudeme tak dobrou firmou v rámci toho velmi silného konkurenčního prostředí. To znamená, že jsme si uvědomili, že tam je naše slabá stránka a neřkuli, nebo obrátím to, příležitost. A obrovská příležitost, my jsme se jí chopili, nám dokonce dopomohla společnost Deloitte v tom, že nám zaváděla procesy řízení v nákupu, a které v podstatě trvaly půl roku, se analyzovala naše firma, naše prostředí a další rok se implementovaly nákupní procesy v naší firmě. A naučili jsme se pracovat s čísly, naučili jsme se pracovat s dodavateli, naučili jsme se nalézat velké, obrovské příležitosti, jak zvýšit ziskovost naší firmy. Ale to, co se hovoří, že každá koruna ušetřená v nákupu je koruna zisku. Ono to není klišé, to je fakt. Ano. A to nám v podstatě na tom začátku šlo velmi dobře. No, z celé konference vnímám jednu důležitou věc, a to je, že nákupčí musí být odvážnější. A to jak uvnitř firmy, kde si musí vydobít to správné místo, tak i směrem ven k těm dodavatelům. A častokrát vidím ten případ, kdy ta odvaha rozhoduje o tom, jestli vydělá firma nebo nevydělá. Jo, není potřeba na nic čekat a jít prostě do pole a realizovat a nebát se. Nákup má jednu slabinu v tom, že jeho metodológia úspor nie vždy korešponduje s videním finančného riaditeľa. To znamená, mnohokrát nemajú tú kredibilitu. Preto tá najvyššia méta nákupu je robiť ten nákup tak, aby tie úspory mali priamy dopad na hospodárenie firmy, na bottom line, to znamená na P&L-ko, na rozvahu. A toto sa nedarí každému. Mnohé nákupy žijú vo virtuálnom svete, kde niečo vykazujú ako úsporu a firma si ide svojím tempom a nič sa nešetrí. Jednotková cena sa zníži, ale držiteľ rozpočtu si utratí toľko, koľko dostal, čiže nákupy viacej a nevždy má na to odôvodnenie. Takže ja sa to vyhýbam číslam, ja skôr hovorím, ak dokážete získať mandát od manažmentu, aby ste fakt robili úspory tak, že budú mať dopad priamo na hospodárenie, tak vtedy sa stávate reálne partnerom so silnou rolou a so silným postavením v rámci firmy. Tady v tomto projektu my jsme úplně na samotném počátku, protože budeme chtít integrovat více činností více oblastí do oblasti procurementu. To znamená nejenom dneska nákup, řekněme, materiálu potřebných pro výrobu energie a tak dále, ale budeme chtít nakupovat i služby, protože hodně velká část těch našich nákupů nebo toho objemu patří do služeb, nákup televizních, vysílacích časů a tak dále. Takže my jsme úplně na samotném počátku, ale určitě ty úspěchy jsou už jenom v činnosti nákupního oddělení, jak je dneska, to znamená při nákupu materiálu potřebných pro výrobu a tak dále. Asi nejdůležitějším faktorem, který by si měli nákupčí a návštěvníci Procurement Fora odnést, je fakt, že nákup má velikou přidanou hodnotu, je potřeba ji tvořit a je potřeba ji ve společnosti prezentovat. Každá ušetřená koruna znamená možná 10 korun vydělaných. To znamená, ušetřený milion je v tržbách 10 milionů, pokud máte marži 10%. Pokud máte marži nižší, tak ta přidaná hodnota je ještě větší. To znamená, ten útvar nákupu má veliký dopad do toho, jak je generován zisk v té které společnosti. Musíte mať pod kontrolou tú transakčnú časť a tam ide o náklady na jednotku, o časové náklady a tam musíte byť úplný profesionál a ukázať, že zvládnete aj tisíce, aj 10 000 transakcií. A potom ako nadstavba a určitá pridaná hodnota prichádza ten strategický nákup, kde to nie je už tak o výkone na jednotku, ale kde vy musíte byť schopní ukázať, že máte znalosti
vedomosti a skúsenosti, ktoré dokážu prísť s lepšími riešeniami, než máme dnes. A tým pádom zase firma dokáže ušetriť alebo sa posunúť na inú kvalitatívnu úroveň. A tieto dve oblasti sú komplementárne, navzájom sa doplňajú. Takže nie je dobré mať ambície na strategický nákup, pokiaľ nemáte pod kontrolou operatívny. Tie veci sa navzájom doplňajú. Za těch 10 let, co my jsme v biznesu a co jsem jako dneska měl možnost vidět, tak jsme se nikam neposunuli. Ty firmy se bojí sdílet ty informace, ty firmy se bojí dotáhnout toho dodavatele tak daleko, že se stane strategickou součástí té firmy. A přitom ten přínos nemusí být jenom finanční, ale to je o tom, že ty se zbavíš té operativní části, té věci, která je jako ruční a je jako složitá, prostě ilustrování mezi těma objednávkama. A zaměříš se na tu strategii, na tu tvorbu prostě přidané hodnoty a na novinky a na něco, co je jako inovace. Jo, problém nízké je implementace toho, že se pustí automaticky dodavatel do tvé firmy a stará se o zásoby. Já vidím v tom, že ty firmy se prostě bojí a bojí se jako celek. Bojí se od majitele přes generálního ředitele až po finančního ředitele pustit jakékoliv číslo o ziskovosti, o cenotvorbě. A myslí si, že na to mají postavený core business. A myslí si, že to je prostě to know-how, které se jako nesmí dostat z té firmy ven. Ale přitom ten core business je úplně něčem jiným. Je to prostě to, co přidávají tu radost zákazníkovi v tom, že si koupí jejich produkt, je spokojený. A ne v tom, jak vzniká cenotvorba. Jo, takže já si myslím, že se bojí jako na špatných věcí. Že se bojí prostě na špatné straně toho problému.